Já budu krátkej. My jsme zklamaný z výsledku. Odpracovali jsme celý to utkání a 5-5 jsme soupeři prakticky znedovolili. Rozhodlo 7 přesilových her soupeře. Já si myslím, že jsme do toho zápasu vstoupili aktivně. Ten průběh toho zápasu ovlivnilo hodně první třetině. Naše už špatně sehrané přesilovky, měli jsme tam 5-4, 5-3. Kdyby jsme dali gól a trošku se uklidnili, myslím, že by ten zápas vypadal jinak, ale nedali jsme nic a v druhé třetině po naší obrovské chybě při střídání jsme dostali gól a pak se projevila naše nepohoda a nervozita. Od té chvíle jsme si pořádně nepřihráli a ten zápas se vyvíjel špatně. Naštěstí v té třetí třetině jsme řekl bych, takovou nesmírnou bojovností se do toho zápasu dostávali a jak už říkal kolega, měli jsme tam spoustu přesilovek, který se nám celý zápas nedařili, tak nakonec se nám v nich podařilo ten zápas otočit a dvě využít a ten zápas vyhrát. Já bych chtěl hráčům poděkovat za tu bojovnost a byť všichni vidíme, že ten výkon není, jak jsme si představili, tak si zatím vítězství šli a nakonec se štěstím se nám podařilo vyhrát.